Takže zdravím vás lidi na nový rok. Chtěl bych vám do začátku popřát hodně zdraví, štěstí, úspěchů a tak dále, však to znáte. A v dnešním videu to bude takový, že ještě než začnu, tak bych chtěl říct, že letos se konečně snad vrhnu na tu Felicii. Samozřejmě doufám, že se k tomu dostanu brzo. Jsou tu ještě nějaké věci na Volkswagenu, ale snad se to letos taky stihne, uvidíme, protože s Volkswagenem se začne jezdit. A jako je to strašně komplikované, nebudu to nějak rozebírat. Každopádně tohle bylo začátek videa a my se vrhneme na práci. Já jsem obrousil teda nápravy, takže vám je ukážu a rovnou si je asi už dají natřeme. Takže pak jak budu natřené, tak vám to natočím. Takže takhle vypadá nápravnice, očištěná, odmaštěná a obroušená od koroze. Samozřejmě pár ještě takových míst tam je, takže to ještě rychle prolítnem. Jinak lidi natáčím na druhý den, takže možná už jsem to nestihl. Tady u tohohle si dneska bohužel uděláme jenom nápravnici, protože jsem údajně zaslech, že ramena z 2 litra nepasujou na dieselovýho. Že prej údajně ty ramena mají snad mít delší konec. Já nevím, co je na tom pravdy, ale jestli to tak je, tak se nic neděje, ramena se buď vyhodí do šrotu, nebo se prodají. Uvidíme. Každopádně dneska mě čeká teda nápravnice a já jsem se zmiňoval docela nápravy. Tady už konečně mám taky. Takže takhle vypadá. Máme tady toho docela dost té práce, protože to všechno musím úplně rozebrat do šroubku. Takže mě čeká docela dost práce. Bohužel budu muset sehnat nové tady ty kryty asi, ale ještě nevím, protože na druhé straně je docela dost poškozený, to vám ukážu. Takže takhle nějak vypadá ten kryt na druhé straně. Takže toto budeme řešit, půjdou nové kotouče, nové lističky. Brzdové trubky jsem se rozhodl, že nechám, protože tady ta je de facto skoro nepoškozená, takže pokud se mi ovšem nepodaří ukroutit tady ten bohden, že? To samé já i tady, tady ze spoda, takže jsem zvědavý. Dáme nové hadice, tady ty mezikusy, ty seženám. Dáme nové lanovody a možná asi sundáme i tohle, ale nevím. To je možné, že asi vynechám a že použiju ten, co je na autě. Že bych ho na autě asi nechal. Ale uvidíme, jako ještě nevím podle toho, jak ta výměna půjde. Takže toto je tak do začátku. No a já si teda de facto vrhnu na tu přední nápravnici. Takže já si jdu postavit na kozenky. A jelikož tu nápravnici budu natírat žlutou, tak se to natřejí s těma těhlicema na Felicii. Já to mám tak nějak kupě. Tady už dám druhou vrstvu a bude to konečná. Takže nápravnici hodíme sem, natřeme i ty těhlice a za dnešek to bude asi takovéhle. Přenou nápravu celou, tak jak jsem říkal, takže takhle vypadá v barvě, ale bohužel půjde ještě jedna vrstva, protože místy, kde se mi prostě nepodařilo sundat to mastný a takový, tak to prostě se tam zateklo, ale upřímně bude to pod autem, takže jako zase úplně na extra parádu to není, jo. Takže říkám, prostě nějaký chybičky to má, tady vám ještě posvítím, takže prostě budete muset povádit všechno, ať se tady to všechno ztratí. A spodní strana ještě není hotová, takže na to se snad brzy taky vrhneme. Já teďka aktuálně jedu domů, takže
už jako nebudu nějak vymýšlet dneska. A já se na to vrhnu zase další den. Takže tuto je náprava a... No a to je tak všecko, ale tak zase další den budem dělat druhou stranu. Takže zatím. Takže lidi, po týdnu se zase vracíme k nápravám. Takže teďka si tu nápravu otočím, natřuju znova ze spodní strany a pak vám to ukážu, jak to vypadá a teoreticky by to bylo všechno. Takže nápravu máme natřenou, dneska už máme teda druhý den, jelikož mě ještě pak čeká jedna vrstva z obou stran, tak to udělám už někdy příště, ale každopádně. Náprava je hotová, takže já potřebuji teďka už jenom sehnat ramena. V týdnu asi ještě objednám barvy, ať můžu udělat tu masku a takový, takže to zase bude v nějakým jiném videu. Tady v tomhletom bych to už asi jakoby uzavřel tohle video a v příštím videu uvidíme, co bude. Takže je to za dnešek všechno a já se s vámi loučím. Čau.